Mamma, suo deco. Moc víš. No. A tak ty si žere půlku myši, tak. Který z nich to asi píská? Kam jdeš? Kam jdeš? Pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. Pojď, pojď, pojď. Pojď za tím. Já se zažil kdy nejvíc. No ale dobře, já nechci, abych šel tam na kraj, když jsem zrovna tady. Já si padaj, když jsme pryč. Tak počkej, už jsem se moc naklonil.